S eBay mi nedávno přišel iPhone 5s. Dneska se podíváme na to, jaký mobil dobrý v roce 2019 a jestli má smysl si takový iPhone ještě kupovat. Čím bych začal? iPhone 5s byl představen světu 20. září roku 2013 a tudíž je starý něco přes 5 let. Jeho cena se v Česku pohybuje okolo 4000 a jinde ve světě například na eBay se dá za 3000 sehnat v pohodě. Procesor má Apple A7, má 1 GB RAM. Teď se podíváme na pár testů rychlostí a porovnávám s iPhonem XR. Můj model 5S má 16 GB paměti. Jako první je YouTube. Druhá aplikace je App Store. Třetí je foťák. Čtvrtý je Safari. Poslední aplikace je počasí. Teďka se podíváme na test kamery, přední i zadní. Dále bych se podíval na výhody a nevýhody iPhoneu 5s. Začneme výhodama. První výhoda je podpora systému iOS 12, který bude nejspíš poslední iOS, který se na 5s dostane. Momentálně je nejnovější 12.1.4. Další výhoda je, že ve většině aplikací má dobrou rychlost. To jste viděli na těch porovnávačkách s iPhonem XR neboli 10R. Třetí a poslední výhoda, co tady mám, je cena. Cena je dost dobrá, vzhledem k tomu, že to je iPhone. Pokračujeme s nevýhodama. Nevýhoda je stáří zařízení. Přeci jenom už to bude to mít 6 let, teďka v září 2019 a to už nějak něco je. Další nevýhoda je baterie. Co byste čekali od baterie 6 let starý, že ano? A z bazarů se málo kdy povede sehnat dobrý kus, který dobře vypadá. I tenhle, který mám, na sobě má malý oděrky, i když to je údajně very good kvalita. Takže to by bylo pro tohleto všechno. Teď si dáme finální zhodnocení. Otázka zněla, vyplatí se iPhone 5s v roce 2019? Já říkám, že ano, pokud najdete správnou nabídku. Pokud to uvidíte třeba za 4000, tak už je lepší investovat tu 1000 navíc do nějakého SEčka, který je výkonnější. Ale pokud najdete třeba nabídku, jako jsem našel já za 2500 z eBaye, ve very good kvalitě, tak podle mě to je skvělý telefon a hlavně když hledáte iPhone na nějaký budget. Takže jo, výkon je dobrý, jediný, co mě tam vlastně omezuje hodně, je baterie. Takže tohle bude tedy za mě všechno, díky, že jste se koukali a zase někdy. Čau.